Tak ahoj Marcel, ahoj David. David, vítaj v našej show. Som rád, že si prijal naše pozvanie. Děkuji za pozvání. Čaute, čaute. Poďme na to. Tak kto to začne, Juraj, ty či ja? A tak začni ty, nie začnem ja. Tak vítaj David. Ešte raz, sme radi, že tu si. A ako si určite postrel, určite naši fanúšikovia, že sme zmenili trošku forma na začiatku. My sme sa vždy snažili predstaviť hostia a párkrát to dopadlo viac vtipne, niekedy trápne. Tak sme zmenili tú taktiku a dávame tu šancu sa predstaviť radšej hosťom, aby sa predstavili sami, aby to nedopadlo veselo. Tak kto je to David Fogel? Tak, děkuji ještě jednou za pozvání. David Fogel, tak je to člověk, který se pohybuje na IT sféře od nějakého roku 2010. Začal jsem jako network engineer, propracoval jsem se na testera, časem nějaký programátor POC, takový POCčka a prostě jen takový programování si, co když uvidí developři, tak mě za to budou chtít zmátit. 2018 tak jsem založil firmu Continero, jsem takový software house a i softwarová agentura. Aktuálně nás je asi 60, takže relativně nám to jde jak na poli vývoje, tak testování. Jsem taky členem Robot Frameworku a Robot Framework Foundation, kde teďka po druhé za sebou jsem board memberem, takže hodně šířím slávu Robot Frameworku a snažím se získávat nové uživatele. Takže dneska to bude celé o Selenium tím pádem, OK. Jo, přesně tak, přesně tak. A poslední 2 roky se taky hodně věnujeme AI. Založili jsme i takový trošku spin-off Mingle Minds firmu, která dělá AI školení, AI technologie, chatboty a podobně. A snažíme se hledat i způsoby, jak to AI přinést do softwarového testování, případně do vývoje. Takže pro různé zákazníky děláme různé takové integrace, jakože AI chatbot do Jiry, AI Scrum Master a podobně, takové cool věci. A i s Robot Frameworkem, tak hledáme způsoby, jak přivést AI do Robot Frameworku. Takže dneska tu není AI, David. Dneska bohužel není. Okay. Neměl jsem čas se na to připravit. Okay. Budeme urobiť potom, že verzia 2 odveta, kde príde AI, David, sa teším. Akože. No a čo sú také, že mimo? Že teraz si prešiel tie veci, ktoré sú možno tebe známe a ktoré sú také možno menej známe, že čím dobíjaš baterky mimo práce? V dubnu se mi narodil syn, takže má teďka krásných 7 měsíců. Vyrostly mu 2 zuby a rostou mu další, takže spaní teďka taky nepřichází úplně v úvahu. Takže teďka starání se o dítě, máme zlatýho retrievera, procházky. A hlavně jsem geek, to znamená, u mě najdete všechny takové nové technologie, takže AI brýle a podobně. A ktoré odporúč? Lebo ja tiež pozerám, ale nich je teraz už viac. Mám dlouhou dobu od Mety, Ray-Bany. Okay. Takže ty mají v sobě vlastně hlasový asistenta, plus dokážou nahrávat videa a dělat fotky. Můžeš se jich zeptat, hele, co vidím, nebo kde jsem, a ono to vezme fotku a dokáže to pracovat s tím obrazem. A mám koupený nový, ty by měly dojít zhruba za měsíc, jsou to Even Rarities G1 a ty na sobě mají monochromatický displej. Takže tam už něco uvidíš. Wow. Tak to si budem muset doštudovat. Za měsíce budu mi doma na Vánoce, doufám, že přijdou. Ja idem napísať do vedlejšej izby Ježiškovi. Čo by som tak chcel. Takže jo, v tomhle já jsem takový velký geek, takže jakmile právě to propojení těch AI technologií a toho reálného světa, mě to hrozně baví. No ja som sa pozeral v rámci prípravy ešte na nejaké tvoje CVčko a bolo tam takých ako zo pár vecí, okrem toho testingu a vývoja. Tak som tam videl nejaký digitálny marketing, to je čo? Ano, to je právě jak jsme založili minulý rok druhou firmu, Mingle Minds, tak jeden z našich produktů, který tam můj tým dělá, tak je aplikace pro management sociálních sítí. A je do toho zapojený i AI. To znamená, pokud třeba chci sdílet nějaké videa na sociální sítě, tak aby si nemusel hledat nějaký další nástroj na vytvoření klipů, přidání titulků, tak to všechno najdeš v tom jednom nástroji. Dokážeš si plánovat na celý měsíc sociální příspěvky dopředu. A to vyvíjate všetko, alebo to nějak lepíte z existujících komponent?
to vyvíjíme, dělá to můj tým a já bych to nazval takovou velkou integrační platformou, kdy využíváme ty nejlepší nástroje, co jsou na trhu. Třeba u AI, tak tam máme OpenAI, koukáme i na Groka od Muska, ale tam uvidíme ještě ta free speech, jak moc to do toho budeme chtít jít a jak to bude dostupný v Evropě. A potom všechny ty další nástroje typu Canva, Leonardo AI na generování grafiky, Opus Clip a podobně právě na ty videa. Takže to nějak integrujete dokopy, aby to... Přesně tak. Ať vlastně pod jednou střechou najde všechno, co potřebuješ na ty sociální sítě. A platíš jenom vlastně jednou a ne 10krát. No tak toto potrebujeme, presne, Marcel, že? Udělám vám demo. No. No a potom som si všimol ešte jednu vec v tej príprave, že ty si vlastne prešiel relatívne dosť veľa rôznymi programovacími jazykmi. Že si začínal niekde v Java, aspoň v CVčku. Ja neviem, aká je realita. Úplně, no. Jo, je to pravda. A potom Python. Tak mám k tomu dve také doplňujúce otázky v predstavovaní. Ktorý je taký ten najlepší jazyk pre teba? Prečo na zozname stále není žiaden JavaScript, TypeScript? JavaScript, TypeScript tam nebude, nemám to rád. Ale to, co tam je, tak je C# a Python. To jsou za mě asi teďka moje nejpoužívanější jazyky. Python hlavně kvůli prototypování a právě hlavně ty AI nástroje, prostě všechno to komunikuje s Pythonem, na všechno jsou integrace. A tam z toho jde potom i ten robot framework. A C# s Blazorem, full stack development, vytváření webovek, jakýchkoliv aplikací. Takže ty vaše frontendy, čo vyvíjate, jsou písané v C#? Jsou psaný v C#, na frontendu je Blazor, což máš C#, HTML, JavaScript. Aha. Zaujímavé. Dobre, tak poďme možno od predstavovačky ďalej. No, zaujímavé. Ale mohli by sme trošku predrhiať, či rozohriať. Ako ja mám také na začiatku také jednoduchšie, potom Marcel príde do tej tvrdšej časti, ale priznám sa, že mali sme aj horšie otázky. Ja, úplne v pohode. Tieto sú úplne v pohode, neviem, či to neschytal Phil, takže toto bude easy peasy. Začneme tak zľahka. Brno alebo Praha? Brno. Dobre. Anthropic alebo OpenAI? OpenAI. OK. Tak teraz ja. No daj. Tak kontextové okno, jeho veľkosť v OpenAI modeli O1 mini. Jak je to veľké? 128 000? Dobre. Tak skúsim ešte raz to skúsim. Gemini 1.5 niekedy vydaná vo februári alebo v únoru od Google. Jak to má veľké kontextové okno? 1 milion, pokud je to ta zpráva, já jsem tam ztracený v těch číslech. Dobre, ja som myslel, že bude ťažká tá. Ty vole, toto je určite AI, David. Ale musím říct, že to OpenAI je furt lepší než to Gemini. Zkoušeli jsme to na produktu, na chatbotovi a No aj my sme, akože to inak som prekvapený, sme takisto robili viacere a nie proste lepšieho výsledka ako ChatGPT zatiaľ. Tak to je. Súhlasím. Tak poďme na ďalšiu možno ťažkú otázku. A pustíme sa od AI-ka do robot frameworku. Dúfam, že ti tam na pozadí nebeží nejaký ako... No určite beží, veď všetky tie okuliare so všetkým, rozumieš, slúchatka, bo tie slúchatka už mu rozprávajú, že dokonca vedia, aká je tá ďalšia otázka. Viděl jsem takový pohovor, že reálně člověk to tam měl a rovnou mu to tam psalo ty odpovědi a jenom to četl. Wow. A nemám to. Ale toto sú rýchle otázky, takže sme sa rozprávali. Tak ďalšia otázka je, robot framework má parameter v command line. Dobre, vyzerá to dobre. Asi 1000. Vyzerá to dobre. Pomočka veľké X. Nevadí, môžeme ísť ďalej. Aj. Aspoň jednu som trafil ťažkú. Alebo? Chceš to skúsiť? Ale nevím. Nevím. Ja som to nikdy nepoužil a zdalo sa mi to byť dosť veľká blbosť. Já si myslím, že to je dobrý na Robocon na Jeopardy. Podobné věci tam byly. Tam bylo myslím velké C nebo něco takového. To je veľké X. Zastaví to beh testov pri prvom faile. OK. Neviem,
Nikdy som to nepotreboval, ale majú. Asi nebudeme potrebovať. Tak aby sme sa pri tom nezastavili, tak poďme na ďalšiu. No tak ja prevezmem takú tú softovejšiu, že ak by bol testing šport, aký by to bol šport? Americký fotbal. Wow, tak čakal som všetko, ale toto nie, OK. To tě občas tak sejme, že ani nevíš, odkaď to přilítlo. OK, tak teraz to už rozumiem, OK. Nejaká testing osobnosť, alebo možno nejaká organizácia, nejaká skupina, alebo proste niekto niečo, ktorí ťa naposledy inšpirovali, alebo niečím potešili, zaskočili, šokovali. Jo. Nemůžu říct, že by to byl jeden člověk, ale teďka na podzim, když jsem byl například i Testing United konference a podobně, tak hodně super konverzace ohledně toho, jak právě propojovat AI s testingem, jaký v tom lidi mají zkušenosti. Takže to bych řekl, asi to bylo nejlepší, ale právě bylo tam více lidí, takže bych nedokázal jmenovat jednoho. Kde je dvoch? Kde je dvoch? Tak Jonathan Wright s jeho košilej. Aha. OK. ten je takový sebeznámej. A koho bych tam ještě dal, tjo? A sebe. Dobre. Konečne nejaký host, ktorý má Nominoval. a povie, nie, ja nie. To sú všetci ostatní sú lepší ako ja. Tak, takto sa nám to páči. Toto máme s Marcelom radi. Nice. No a keby si išiel znova začínať svoju kariéru, že úplne od začiatku si úplne bode nula, že akú profesiu by si dnes vybral? Určitě ne podnikání. Je to ani nie, toto vystrihneme. Všetkých chceme motivovať, aby podnikali, aby skúšali. Teďka, jak mám syna, tak vnímám to, že by bylo super mít víc času. Což u toho podnikání prostě úplně prostor není. Ale no, já si myslím, že by to furt bylo to IT, ty technologie. Já jsem takovej geek, že stejně bych se k tomu nějakým způsobem dostal. No moc sme ťa nezahriali. Musíme si na budúce urobiť lepšiu. Našťastie tam bol ten robot framework. To je super, že zrovna toto sa ti nepodarilo. Za to sme radi. No ale mali by sme sa teda pustiť do tej hlavnej časti. No, tak poďme začať Robot Framework Foundation. To je taká téma, ktorá je stále relatívne nová, si myslím. Minimálně tady u nás. A možno by bolo dobré, keby si nám na začiatok povedal, kto to vlastne je. A potom sa v tom môžeme trošku ešte povrtať hlbšie, ale možno nechám ten úvod zase na teba. Dobře. Protože ty si tam jeden velký papaláš. To bych úplně neřekl, ale dobře. Tak, jak možná znáte, pokud neznáte, Robot Framework, tak vznikl ve firmě Nokia ve Finsku. A byl to ještě Nokia Networks. Když docházelo tak nějak, že Nokia se úplně nedařilo, tak se pár chytrým lidem podařilo dostat Robot Framework do open sourceu. A následně, jak se vlastně rozprchli ty lidi z té Nokia a zakládali, pardon, mě tady někdo někde volá, tak já ten tady položím. Super. To je tak, když vám máte puštěný Teams ještě vedle. Tak co se týká toho Robot Frameworku, tak pár chytrých lidí to vzalo, udělalo z toho open source, chytla se to potom více společností, jak zakládali různé konzultantské firmy a bylo potřeba ten Robot Framework za prvé nějakým způsobem směřovat a za druhé ho vyvíjet. Tak kolem z něj vznikla asociace Robot Framework Foundation, která se stará o to, aby Robot Framework pokračoval ve svém vývoji a aby tam vznikaly nové funkcionality, nové zajímavé knihovny, například jedna z těch nejznámějších posledních Browse Library, kde se propojuje Robot Framework a Playwright, že už nemusíme používat jenom Selenium, ale můžeme používat i Playwright. Takže jsme přece Selenium. Yes! Zmínili jsme ho, ano. A nyní Robot Framework Foundation tak má 8 board memberů, to znamená, volí se board membři ze členů, který přispívají vlastně na chod Robot Frameworku. Členem se může stát prakticky kdokoliv, kdo by chtěl podporovat Robot Framework. Ty částky, které se vybírají, začínají od 500 euro, až může to jít až kamkoliv, kam chcete přispívat.
Jsou za to i nějaké benefity, například když máme konferenci, tak můžete dostat lístek zdarma a podobně, ale hlavní, co tam je, tak je o tom, že podporujete Robot Framework, že ten Robot Framework se bude dál rozšiřovat, budou vznikat nové technologie. Koľko je tam teraz vlastne nejakých organizácií celkovo, čo to podporujú? Vieš to číslo nějak aspoň hrubo? Či sú to jednotky, desiatky, stovky? Jsou to desítky a řekl bych, že to je nějak mezi 40-60, něco takového. Tam jsou tam hodně jednotlivci, kteří právě vezmou třeba tu 500 a chtějí podporovat ten Robot Framework a mají s tom třeba potom i slevu na ten lístek. Takže normálně to môžu aj jednotlivci si povedať, mne sa to tak ľúbi, že tam pošlám volačo. Přesně tak. Můžou je se to potom... 500 euro nebo 500 českých? Euro. Aby naši poslucháči a sledovateľe vedeli, že to není také jednoduché. Je to pravda. A vlastně, když jste členem, tak se můžete účastnit asociačních meetingů, kde můžete víceméně vést ten Robot Framework. Z těch asociačních členů se potom volí právě ten board, který má na starosti vlastně rok toho Robot Frameworku, aby se mu dařilo, aby se dobře hospodařilo s penězma a řešilo se, co se bude dělat dál. A jaké to má väzby na Robocon? Je to súčasť, tá konfera je organizovaná tou organizáciou, alebo to je niečo oddelené? Je to součástí Robot Framework Foundation pořádá Robocon. Aktuálně máme vlastně 2 Robocony. Jeden je naživo v Helsinkách, ten bude teďka na začátku února. A během covidu tak se rozjela ještě onlineová varianta, to znamená měsíc po tom on-siteovém je online v Gathertownu. Takže určitě vás zvu na oba. Jaže kde to je, až potom, keď mi došlo, že v online je v online. A to hovoríš, není mesto, ale apka. Pre tých, ktorí... Online. Kde je takové město online? Počkej, možno niečo je? Okay, no a ty tam budeš asi prednášať, nie? Alebo čo tam je za program? Ak vieš, teda. Už se staví program. Tenhle rok tam mám workshop na právě téma Robot Framework AI integrace. Měl jsem ho už minulý rok, byl docela oblíbený, takže jsme postavili tenhle rok další. A co se týká prezentace, tak tenhle rok budu mít na onlineu. Sešlo se hodně zajímavých prezentací a přišlo asi 100 call for papers, nebo 100 vlastně talků. A tak jsme právě řešili a vybrali jsme takový ty nejzajímavější a snažili jsme se i tam dát prostor, protože Robot Framework je hlavně o komunitě, tak jsme se snažili dát právě i prostor novým možným řečníkům, novým členům, který mají co sdělit a přivedou nějaké zajímavé názory vlastně do Roboconu. A to bude na tom online, či to bude na té on-siteovej? Na obojím. Vlastně my to, co děláme, tak když je ta on-site a ta online, tak na té online nejsou nahrávky z té on-siteové. To znamená, jsou tam úplně jiné tolky, úplně nové. Pokud je nějaký fakt dobrý, tak ho tam pustíme na tom onlineu a potřebujeme vyplnit místo, ale snažíme se, aby tam ten program byl trochu jiný. Ale ono teďka taky hodně těch věcí, co ty tolky naše chodí, tak to je o knihovnách, o možných rozšířeních Robot Frameworku, o tom, jak se firmám daří implementovat Robot Framework, anebo AI. To je vlastně všude teďka. No a ešte mi povedz, mne sa zdá, ak si dobre pamätám, tak tá Robocon, jednak tá konferencia je dosť drahá pre nás Slovákov a Čechov. To ubytovanie drahý. Robocon, to jedna moja otázka je, či to stojí za tie prachy, pretože ty tam bol. No čo čakáš, že ti povie? Hej. No tak počkaj, vyskúšame. Taká podpravovka, že rozumieš, no jasne, že áno. Ale druhý trik, ktorý chcem povedať, taký náš typický slovenský a český, že oni potom volakedy tie prednášky bývali zadarmo na YouTube. To stále platí a je to tak, ano, po konferi sa to vypublikuje. Tak, ta druhá otázka, ano, postupně se publikujou vlastně každý měsíc, tak šlo nějaký video ven. Myslím si, že teďka ta poslední nebo předposlední video, které šlo ven, tak bylo o tom, jak pomocí Robot Frameworku měřit i energetickou náročnost vašich testů. Což je velmi zajímavé video a velmi zajímavý talk, určitě doporučuju. Nikdy jsem nad tím takhle nepřemýšlel. Nebyl tam Kari? Nejsem si jistý, to byl Kari. Ale vo Fínsku je každý druhý Kari, ne? To máš jako Jirka v Čechách.
No. Nedivil bych se. Ale, no, nebyl to Timo náhodou? Teď se nejsem jistý. Teď se nejsem jistý. A co se týká pozvánky, tak určitě bych vás samozřejmě pozval, ale z toho mýho osobního pohledu, tak to nejlepší, co je na té konferenci, je ta komunita. Tam se skutečně potkává ta open sourceová komunita z celého světa. Cestují tam i lidi z Austrálie. Je tam právě jeden vývojář, vlastně Robot Swarm, víceméně performance knihovna, a ten minule cestoval přes 30 hodin, aby vlastně dojel na Robocon a mohl sám podělit se svýma zkušenostmi. Takže ta komunita mě se strašně líbí, proto bych to i každému doporučoval. Ten online je dobrý, ale prostě potkat se s těma lidma, mít možnost se pobavit s Pekou, hlavním vývojářem Robot Frameworku, nebo jednotlivým vlastně lidma, který potkáváte na tom open sourceu, tak to je za mě to nejlepší. A ten Peka to stále jako nějak aktivně rozvíja? On sám fyzicky? Není tam už len v také nějaké manažerské roli? Ne. Peka je furt placený. Chairman není Peka. Ja sa že už len taká rola, že chairman alebo taký... Chairmana máme jinýho. Ale skutečně tam zatím Peka. Tenhle rok měl trošku delší rodičovskou dovolenou, tak těch funkcionálně za ten rok tam zase nebylo tolik, ale teďka už se zase vrací a už se připravuje a finišuje verze 7.2. Aha. A okrem neho tie ostatné, ten vývoj, ktorý tam prebieha, pretože ja som si to teda tak predstavoval, že si tam nahážu tie 500 a 5000 a podobne, tak tam je nejaký tým stabilný, alebo sa to, jak sa vyvíja Robot Framework využitím tej jak sa to volá, foundation, tej organizácie. Tak vlastně co můžeme vidět je teďka, že ten Robot Framework jako takový, ten core už je prakticky hotový nástroj, bych řekl. A teďka hledáme ty způsoby, jak to dál rozšířit. A to může být například být víc otevřený dalším nástrojům, který se s Robot Frameworkem chtějí integrovat. Chtějí například automatizovaně vytvářet Robot Framework testy, tak aby jsme těmhle nástrojům šli trošku dopředu, aby jsme vytvářeli APIčka, se kterými můžou dobře komunikovat a nemusí si to všechno tak nějak bastlit okolo toho Robot Frameworku, ale pracovat s ním napřímo. No to je asi krása toho Robot Frameworku, že má ten ekosystém tých libraries. Že tie ostatné nástroje to... Cypress má nejaké pluginy, takže tam to tiež asi začína vznikať. Ale není to možno až tak jednoduché a tak široko otvorené, jak ten Robot Framework. No áno, ale možno také, že záverečne, kým prejdeme ešte k druhej časti, ktorú sme chceli prejsť, že je taká, často vidím diskusie, že do Playwrightu, poďme priamo do Playwrightu a potom je druhá skupina, nie, poďme do Robot Frameworku s Playwrightom. Tak čo je za teba možno lepšia cesta, alebo pre koho je lepšia jedna a pre koho je tá druhá cesta lepšia? Tak ono tam záleží, jestli můžete jednoduše přejít. Hodně nástrojů vlastně vznikalo nad Seleniem, pokud se jednalo o to testování prohlížečů nebo nějakých webových aplikací. A za mě určitě, pokud začínáte s projektem, rovnou běžte do Browser Library, která je prostě rychlejší a je jednodušší na používání. Pokud máte Selenium Library a můžete přejít, existují migrační skripty, i ty knihovny jsou hodně podobný, jenom prostě v tom Seleniu potřebujete přidávat waity a podobně, takže to všechno potom se můžete zbavit a používat přímo tu Playwright vlastně browser knihovnu. Takže za mě určitě browser knihovna. Jednoznačne. Ešte to možno, že nasmerujem trochu inám. Ja myslím, že Juraj sa pýta skôr nad tým Playwright. Ten natívny. Áno. Idem natívny Playwright, presne, už úplne natívny. Alebo niekde, že použijem Playwright ako nejakú lipku v tom Robot Frameworku. Lebo niektorí sa hovoria, že to je len v takom prípade, že mám viac juniorov, tak idem radšej cestou Robot Frameworku, lebo je to jednoduchšie. Ale už keď som senior, tak vlastne by som mal ten Robot Framework dať preč a ísť do natívneho Playwrightu. Tak ako to vidíš ty? Za mě ten Robot Framework má strašnou sílu v tom, že jsem schopný s tím automatizovat úplně cokoliv. Ať už je to webová apka, mobilní apka, databáze nebo Excel. I díky tomu Pythonu, který má vlastně napojení prakticky na všechno, já jsem schopný si jednoduše a rychle vytvořit automatizaci na cokoliv. A když bych to potom vzal tak, že ano, používám Playwright, můžu testovat web, no a teďka mi přibude požadavek, že něco udělám na webu a mám jít do mobilu, tam něco zkontrolovat, mezi tím se chci podívat do databáze, už to bude problém.
Robot Framework s tím nemá problém. Můžu vytvořit víceméně takový jeden velký integrační test napříč různýma zařízeníma. Mm-hmm. Máš ještě nějaký další argument? Marcel o tom asi není presvedčený. Nie, tak toto je jako silný argument, ale to záleží možno, že aj na jakej vrstve, ale tak keď už ho, jak sa to povie, žmíkame, tak poďme z něho vymačkať další nápady. Jo. Co se mi hodně líbí u toho robota, tak je ta jeho dostupnost. To znamená, nemusím být vyloženě javascriptář nebo nemusím být developer, abych byl schopný napsat automatizované testy. Takže pokud mám ve firmě například 1, 2 lidi nebo v týmu, kteří jsou fakt dobrý na ať už Robot Framework nebo víceméně na development, tyhle lidi mi můžou připravovat keywordy v Robot Frameworku, ty metody, to, co jak to potřeba ovládat, a pak mi stačí manuální testři, který jednoduše napíšou ty testy v robotu. To znamená, pro ty týmy to může být i nějaká možnost ušetření. Na druhou stranu to může být zajímavý i pro ty manuální testry, protože se vyzkouší, jaký to je automatizovat. A nemusí vědět, jakým způsobem programovat. Mm-hmm. Ja myslím, že to je jako strašne veľa tém, ktoré to mi naskakujú teraz v hlave. Ako... No nehovor, ja mám ešte jednu takú chuťovku, ale to dám ako bonusovú. Je, že bonusová otázka, lebo však Robot Framework, poznáme chlapcov na Slovensku, pozdravujem rozporiteľne, sa používa ako RPA. A je taký, neviem, či je to mýtus, ale to môžeme tak skrátke vyvrátiť, že môžeme vôbec Robot Framework použiť v bankovom prostredí ako RPA nástroj. Je to naozaj bezpečné, veď je to open source a prichádza DORA, GDPR, kadečo. Je dobre si to celé hostujem, že môžem si vôbec dovoliť takéto tooly použiť na nejaké produkčné riešenie, kde sú customer data a podobne. Pracujeme s firmama, i farmaceutickými firmama, který se na ty data dívají úplně stejně. To, k čemu dochází, je, že se zvaliduje prakticky každá verze knihovny, kterou můžeme používat uvnitř toho systému. Takže tam prochází security kontrola a když to projde kontrolou toho zákazníka, tak ten je s tím cajk a můžeme to používat. Dobré, no tak ja dúfam, že na nejakej komunitnej akcii by sme toto mohli rozobrať, lebo boli nejaké akcie, ktoré si aj ty organizoval a boli aj tu na Slovensku, teda respektíve jednej slovenskej sportne veľkej akcii viem. Teraz je nejak, že zostalo ticho. Ja poznám veľa ľudí z tak môjho okolia, ktorí sa pýtajú, Juraj, nevie, že čo sa deje, že Robot Framework to už nechce, alebo David to nechce, tak čo sa stalo, alebo prečo tomu tak je, alebo čo sa bude diať? Tak stalo se, nebo jaká to bylo to historie, my jsme se potkali na Roboconu minulý rok v lednu a říkali jsme si, že by bylo super právě vytvořit československou komunitu, kde bychom se mohli potkávat a mohli bychom se bavit o Robot Frameworku. Jakmile Robocon skončili ten online, tak jsme, myslím, březen, duben, tak udělali první meetup, pak byly ještě další 2. Byli jsme vlastně v Praze, byli jsme v Bratislavě a byli jsme v Brně. Pak přišlo léto, mně se narodilo dítě, začal podzim, kdy byly konference v zahraničí a spadlo to na mě. Takže tady si popel na hlavu, tohle bylo čistě moje, že jsem po tom létě nebyl schopnej naplánovat další meetupy. Chtěl bych zase na to najít čas, aby jsme to dělali, možná ne tak často, že by to bylo každý měsíc, ale minimálně... To je masakr, ano, ale minimálně třeba jednou za kvartál, za čtvrtletí se potkat. To dává smysl. A můžeme takhle krásně točit všechny ty 3 města, případně přidat i něco dalšího. No a to som sa išiel spýtať, že či už máš vo vyhliadke možno nejaký termín alebo nejaké miesto, kde by sa ľudia mohli tešiť na to, že dieťa uvidia, kde sa dozvedí o Robot Frameworku viac. Dobrá otázka, já bych to zase asi nechal po Roboconu, to znamená, myslím si, že třeba březen, si myslím, že by byl na to dobrý. A hlavně, že bychom tam mohli právě projít to, co se na Roboconu probíralo, jaké tam byly tolky a na co se lidi můžou těšit. A tieto komunitné, to sú tak... Ja som teda nebol v tej Bratislave, čo mi bolo úprimne ľúto, ja sa priznám, v tom čase som bol zdravotne veľmi dobre na tom. Podobne, a naozaj, že dobre, ako doniesol by som všetkým nádherný darček, si myslím, dlho by na ňo spomínali. A je to čisto, že úplne, že zadarmo komunita, alebo že možno povedz tým, ktorí nepoznajú, lebo ja veľa ľudí poznám, čo používa Robot Framework, možno nevie o tej komunite, že je kompletne, že free, alebo je to formou partnerstva, alebo ako to prebieha?
Jo, a ty meetupy jsou kompletně zdarma a je to právě o tom, že se domluvíme s partnerama. Domluvali jsme se právě na tu první s Tesenou, udělali jsme první meetup u nich, pak jsme právě byli v Bratislavě ve Slovenské Spořce a v Brně tak jsme byli v našich kancelářích, takže je to o tom, že se snažím právě vždycky skontaktovat nějakého partnera, o kterém vím, že pracuje s Robot Frameworkem a zda by se toho chtěl účastnit. Okay. A tie účasti, ako by cílite, že by to bol meetup pre 200 ľudí alebo pre menšiu komunitu? Že... Zatím jsme se potkávali, byly to menší komunity, myslím si, že nejvíc nás bylo asi 50. Okay. No dobre, no tak ako budeme sa tešiť, kedy to bude znova. My inak tiež používame Robot Framework dlho a aktívne. Takže preto hovorím, že mňa osobne mrzí, že som sa nešiel pozrieť, ako to robia chlapci inde, tak určite najbližšie rád sa prídem pozrieť. Určite Tesena zase niečo spácha s vami, to sa vôbec toho nebojím. No ale Robot Framework má nejaké novinky, že Marcel, nejaké AI, ty si taký československý tiež AI, akože nálepku by si mal mať, aj keď si viac vopičák, ale tak prejdi do tej AI časti. No, to sme si tu pripravili, takú jednu časť. David je, myslím, že tretí najväčší kontribútor v tej library, čo som tak ako veľmi rýchlo pozeral. Takže volá sa to, ak si správne pamätám, Robot Framework AI Library. Je to tak. Tak ja mám pripravenú nejaké ako štrukturovanie tie témy, ale poďme možno začať ako bez štruktúry, iba povedať si, čo to vlastne je, jak to funguje, na čo to je dobré, prečo ste to vymysleli. Tak my jsme chtěli právě přivést do Robot Frameworku AI, minimálně nějaké technologie, protože jsme viděli ty možné použití, ať už to jsou self-healing testy, ať už je to nějaká možnost pomoct těm testerům nebo vývářům vylepšovat vlastně Robot Framework logy a podobně. Nešli jsme úplně za tím, že by nám AI vytvářela testy. Je to spíš o tom napojovat se na ostatní nástroje, automaticky vytvářet bugy v Jiře a tímhle způsobem. Když jsme se o tom začali bavit, to bylo právě na minulém Roboconu, tak jsme i hledali způsob, jak začít, a v té době tak sám ozvala firma z Nizozemska, že budou mít stážistu a že by ho chtěli vlastně zapojit do Robot Framework ekosystému, aby mohli dělat na nějakém projektu, a to bylo CGI. A vlastně našli jsme tenhle AI projekt, který i tomu člověku přišel zajímavý a mohl na to vytvořit i, myslím, že bakalářskou práci. A je to teda vypublikované už? Ako, ja som videl, library je vypublikovaná, ale ako tá diplomka už, alebo bakalárka je verejne dostupná? Dá sa to někde načítať? Měla by být venku. Šlo to ven, mám takový dojem, že září. Takže někde se bude dát dohledat. Přiznám se, ale že na ní link nemám. Že jsem jenom procházel všechny ty materiály, které byly předtím, protože jsem byl takovej ten spoluvedoucí, ale nečetl jsem tu finální verzi. OK, a teda cieľom je nejak dostať AI do Robot Frameworku, to si povedal, ale jak si to mám představit, co to je? Tak v základě je to furt jenom knihovna, to znamená, když si tu knihovnu nainstalujeme, dostaneme keywordy, které nám umožní komunikovat například s OpenAI. Takže my jí dáme vlastně náš nějaký OpenAI API klíč. Pokud chceme používat OpenAI přes programově, potřebujeme API klíč, musíme mít placenou verzi, nebo minimálně aspoň jeden člověk z týmu, který to pak všechno zaplatí. A následně tak se vlastně můžeme doptávat. Máme tam aktuálně 3 různé podknihovny na tvoření dat, to znamená, jsme schopni si generovat data pomocí AI v různých formátech. Můžeme se doptávat, to znamená, můžeme to používat například k testování chatbotů, protože vlastně potom AI může komunikovat s tím chatbotem a vymýšlet mu otázky a validovat vlastně ty výstupy. A nebo můžeme používat i pokročilejší verze, to jsou asistenti, a ty asistenti už dokážou pracovat i s celým tím projektem. To znamená, pokud nám nevadí, že do OpenAI budeme sdílet naše zdrojové kódy našeho Robot Framework testů, tak vlastně si tam nastavíme asistenta, řekneme mu tady čti tohle directory a můžeme vytvářet dokumentace, může nám to validovat testy, případně to může jakkoliv jinak pracovat s těma datama. Je to o tom dostat vlastně ten náš projekt jako kontext do té AI. A to je úplně public a free pro všetkých? Tohle je public a free pro všechny, akorát potřebuješ ten API klíč, abys to mohl začít používat.
A je tam možné použiť nejaký iný model ako alebo ako modely OpenAI? Dá sa to pripojiť, ja neviem, k Lame alebo Sonnet, Anthropiku? Je to na to připravený. Vytvořili jsme tam dost dobrý interface, nebo si myslíme, že dobrý interface, uvidíme, jak to lidi začnou používat. Takže například pokud byste chtěli, tak můžete to napojovat i na svoje lokální AI, pokud máte například ve firmě. Takže v tomhle se to dá potom krásně používat a je potřeba jenom naimplementovat si vlastně ty APIčka, ty metody, aby to správně komunikovalo. OK, tak ešte možno chvíľku, ja by som sa povrtal v tých troch moduloch alebo častiach, alebo jak ty sa nazval, pod library. Pod knihovny nebo moduly, ano, moduly. Ja som si to nejak čítal tú dokumentáciu, bolo z toho asi jasné, čo je čo. A jedna z takých vecí, ktorá tam ma napadla, keď som videl ten data generator, tak bola, ale veď na toto má robot framework, ak si dobre pamätám, Faker, ne? Přesně tak, přesně tak. A v čom teda, kedy mám použiť Faker a kedy mám použiť toto? Máš na to nějaký názor? Ten use case vlastně místo Fakeru je, když potřebuješ reální data. Například potřebuješ reální adresy pro testování aplikace, která pak něco vyhledává v mapách. Tady ti ten Faker úplně nepomůže. A ta AI, my jsme schopni říct, potřebuju 100 adres Helsinek a budou tam reální ulice, reálná adresa a reálný PSČ. Takže v tomhle to stejný potom i mobilní telefony, případně jakýkoliv jiný data, který potřebuješ, aby právě nebylo to jenom nějaká sada textů, který ti dává ten Faker, ale aby to byly skutečný real-like data. OK, a to možno je naopak nebezpečné, pretože keď mi to vygeneruje nejaké reálne telefónne čísla, na ktoré začnem posielať SMS-ky. Tak to bude fejkové. Alebo niečo podobné. To ja viem, že je nejaký ako brutálny scenár, pretože asi SMS-ky nepošleš. Ale e-mailov by sa to mohlo stať. Že to niekde začne páliť. Ale tak zažil som nejaké bankové testy, kedy byli testovacie SMS-ky na produkčných užívateľov. Jako co se mi na tom asi nejvíc líbí, tak je, že ten test potom, když běží, tak není furt stejný. Právě jak jsi zmínil třeba ty e-mailové adresy, tak pokud já použiju AI k tomu, aby mi vygenerovala třeba sadu 10 adres a budu ten prompt napsaný dobře, tak ty adresy budou po každý jiný. Budou tam po každý jiný země, budou tam jiný styly, můžou tam být pluska, můžou tam být právě styl těch negativních testů. Než to, když prostě tam budu mít nějaký statický e-maily, který si tam jednou nastavím a nikdy je nezměním, tak já vlastně nevím, že se mi něco rozbilo někde jinde. Takže ta variabilita, i když to je takové kontroverzní téma, variabilita vlastně testovacích dat versus aby ty testy vždycky jeli úplně stejně, tak tady v tom si myslím, že to může určitě pomoct při minimálně těch negativních testech. Toto otvára ako extrémne veľkú tému, pretože hneď mi tam naskakujú veci typu tam, kde som si dával timestamp, aby som mal ako jedinečný názov toho zákazníka, alebo aby sa mi nejak vedel ľahko dohľadať, tak mu môžem dávať nejaké ako takéto vygenerované dáta. Ale zase na druhej strane si hovorím, stojí mi to za to, aby som platil tokeny za vygenerovanie. Takže asi do toho aj nechoďme, pretože to je bolo na ďalšiu hodinu. Možno, že len k tým ďalším témam, čo sú tam, tak je tam chatbot a asistent. Z tej dokumentácie na mňa prvý dojem bol, že vlastne to je asi to isté. Chatbot je zjednodušený asistent. Je to tak, alebo... Je to tak, že vlastně chatbot je jenom na tu odpověď, na vlastně otázku a odpověď. Kdežto ten asistent, tak tomu už můžeš přidat vlastně soubory a kontext toho tvého projektu. Případně úplně jiné soubory. Takže já si vlastně v rámci testu můžu vytvořit automaticky OpenAI asistenta, anebo se připojit už k existujícímu, nahrát mu data, například pokud bych chtěl třeba testovat nějakého specifického chatbota, nahraju vlastně do asistenta data pro toho daného chatbota a potom, když už se vlastně doptávám toho asistenta, tak už mi to vlastně dává kontextuálně ty otázky tak, jak to mám v těch datech. Takže v tomhle je asi ten největší rozdíl, že ten chatbot je čistě klasický ChatGPT model, co komunikuje, ale u toho asistenta tak už můžu právě pracovat s těma datama navíc a se souborama. Takže to vlastne ten asistent, to je wrapper nad tým, ja teraz nepamätám si terminológiu OpenAI, myslím, že tomu hovorí asistent, přesně tak. Jsou to ty OpenAI asistenti. Implementovali tú ich funkcionalitu do keywordov nejakých. Ano, přesně tak. OK.
Čiže niečo, že behnú testy a zaanalizuje to výsledky a príde to manažerovi do 5 sekúnd, že Juraj, toto je ten najčastejší problém, ktorý sa tu v priebehu posledného pol roka dialo. Tohle je třeba něco, o co jsme to rozšiřovali. Já tam mám ještě nějaký GitHub projekty, které právě sloužily k tomu testování té AI, jak to jde použít i do těch logů. A tohle byl jeden z těch cílů, že vlastně se běhnou všechny testy. Já k tomu využiju Robot Framework Listener, takže vlastně vidím, co mi tam probíhá, jak to probíhá. A já do těch logů na konci dokážu dát i víceméně summary toho, co nefungovalo. Pokud tam mám i třeba nějaké dobře nastavené tagy na funkcionality na Jiru, tak mi to dokáže i dohledat, která feature například padá, která je vlastně nejproblematičtější. A já nemusím jít potom do toho samotného logu a jít test od testu a hledat přesně, co se tam děje, ale dostane to jako summary od AI přímo nahoře. No kedy to dostaneme? No, tohle už je venku, můžeš to i vyzkoušet. Mám to, je na to GitHubový repozitář. I napojení na Jiru, který ti automaticky na failnutý test vytvoří maintenance ticket. Tak dobre, no tak dúfam, že toto moji chlapci v testingu počúvajú. Pozdravujem Rada. Rado, ak toto ešte nemáme, tak poprosím to naimplementovať do najbližšieho šprintu. A ideálne, aby tam bol akoby vygenerovaný test manažer nejakým ďalším AI-kom, ktorý to odprezentuje. Tak toto sa mi začína páčiť. Toto je tá cesta. No a aké máš plány ďalej s tým, že čo máte rozpracované do toho AI-ka? Já jsem super, že na to tak jako krásně nadhazuješ, protože máme nápad na jednu knihovnu, kterou bychom chtěli vytvořit. Zatím jsme se na ní úplně nedívali, můžete to najít, to máme vlastně popsaný i v issues na tom GitHubu. A to je, že nedávno jsme se bavili o RobotID a Robocop, což jsou vlastně nástroje, které hlídají kvalitu vašeho kódu, případně dokážou trošku upravovat ten váš kód a říkali jsme si, že by bylo super udělat nějaký robot Dosify nebo cokoliv takového, jak to pojmenujeme. Víceméně něco jak RobotID, akorát na to, že vám to vygeneruje dokumentaci ke keywordům pomocí AI. Udělá to dokumentaci k testům, co přesně tohle testuje, udělá dokumentaci ke keywordům, protože ke keywordům nikdo nepíše dokumentaci. Ja som bol AI, UI. Ja som písal dokumentáciu k keywordom. Áno. Takže vy ma vlastne tým nahradíte teraz už. Ako toto je super. Takže tohle určitě bychom chtěli udělat. Myslím si, že to je super námět na novou knihovnu, která by mohla vzniknout. Pokud by na tom někdo chtěl spolupracovat, ať se mě ozve, budu strašně rád, protože chceme, aby to vzniklo jako open source. Buď to vznikne u nás za nějaký měsíc, 2, 3, až na to najdeme trošku času a pak to dáme komunitě, jestli někdo v tom bude pokračovat, a nebo už to může zrovna vznikat pod někým jiným. Ale to jsou takové ty nápady, jakým způsobem vlastně zlepšit, to jsou takový ty quality of life pro vlastně každého robot framework automation člověka, co mu pomůže být lepší, co mu pomůže psát lepší kód. Tak ono to, podľa mňa, je to dobré aj pre biznis, lebo veľakrát narážame na to, že keď hlavne v agilnom svete máš product ownerov, a keď si ešte banka regulovaný, máš audit a podobne, a sa pýtajú, no Juraj, tak povedz nám, že čo ste tam testovali? Ja neviem, tak to je vidno v kóde. Kde? Ja neviem, no v kóde. No dobré, a vieš mi z toho niečo dať? Tak tu som odlepil kus kódu, vrem, však tuto je napísané v tej štruktúre, z toho to vyhádam každý prečítať. Pozerajú sa na mňa, že či som spadol z jahody, hovorí, no tak neviete to prepísať na nejaké test casey, no okej. Takže toto by podľa mňa dalo zmysel nielen, že pre akože zlepšenie pre ten tým alebo toho človeka, že lepšie mu to upraví kód, ale je taká tá transparentnosť, že príde product owner alebo niekto z biznisu si bude istý, že aha, tak toto sme testovali, toto sa tam deje. Takže by si mohol početovať s tvojim kódom. No to by bolo. Alebo príde nový človek, vieš, handover, a že no tak budem si pokecať, že čo to je, čo sa tam rieši, čo tam chýba, no tak to je akože veľmi zajímavá myšlienka. A ještě máme jeden velký nápad, ale na to musíme opravdu najít čas a hlavně i technologii. Bavili jsme se s Danielem Bílem, to je vlastně tvůrce Robotcode, že bychom chtěli najít nějaký dostatečně malý AI model, který by běžel lokálně, který bychom mohli naučit Robot Framework a propojit ho s robotcodem. To znamená, nemuseli bychom mít GitHub Copilot, který posílá něco ven, ale měli bychom přímo robotcode s AI modelem, který by běžel lokálně a mohli by ho používat všichni, protože by to bylo safe. Ja sa teraz pozerám. Microsoft má to Phi 3,
Skúšal si to? To je, Neskúšal. To by mal byť nejaký maličký model. Dobre pamätám. Tiny but mighty. Píšu si na stránkach Microsoftu. Akože idea dobrá, ale však stále si myslím, že v tých spoločnostiach, kde to chcú používať, zaplatiť si v Azure AI, hej, že keď nechceš priamo úplne zaplatiť si Azure AI, ktorý máš v lokácii, ktorú potrebuješ, máš to pod kontrolou, je to compliant, secure a tie tokeny stoja naozaj, že haliere. Akože nechcem, ale tak sa to dá už dnes, hej, že dnes to reálne vieš použiť aj bezpečne, keď tomu človek rozumie. No ale možno je otázka, kto má aký level bezpečnosti, akože čo pre teba môže byť bezpečné, len aby to bežalo v nejakej lokalite, tak niekto musí to mať. Ja si pamätám, jeden môj známy riešil, myslím, že pre nemecký Allianz, alebo nejakú takú veľkú poisťovňu, že oni vlastne nemohli mať v jednom datovom centre od jedného cloudového providera všetky dáta. Tak riešili algoritmus, jak ich roztrkávať do 3 cloudov, aby to ani v jednom, keď by to zmizlo z jedného cloudu, aby ani v jednom to nevedeli dať dokopy bez tých ďalších dvoch. A ešte do toho riešili nejaký backup, aby mali záložnú lokalitu. Wow. Takže nielen aby to roztrkali, ale aby keby jeden zhorel, tak aby mali ešte backup v tom druhom. A zároveň sa to nedalo. No proste. Bezpečnosť a bezpečnosť neznamená vždy to isté. Ja chápem. No, OK, tak poďme to pomaly nejak ako zatvárať. Super nápady, myslím, že sme krásne prebrali veci, aj ktoré som možno neočakával, že dneska padnú okolo Robot Frameworku. Tam sme sa povedali. Že nájdeme tých dobrovoľníkov, čo napíšu, ešte pomôžu Davidovi napísať tie knižnice, to by bolo super. Tak to. No, budeme strašně rádi a dokážeme určitě pomoct. Pokud někdo takovej se najde, tak se určitě nebojte se ozvat. Stačí na to trošku znalosti v Pythonu a zbytek stejně napíšete s AI, takže jako... Možno by na to pomohli tie meetupy a pred meetupom môže byť hackathon a tam vznikne nejaká verzia. No, to dobrá myšlienka. To zní dobře, to se mi líbí. To je dosť dobré. Takže by to možno šlo. Dobre, tak díky moc, že si dorazil. Bolo to parádne. Teda, ja som si to užil, pretože Robot Framework je jeden z frameworkov, ktorý ma stretal počas kariéry dlho a stále ešte stretá. Tak... Tak. Jo, a určitě děkuju a je super se vždycky takhle s někým bavit, kdo je tak na takovej podobnej vlně a dokáže vlastně krmit ty moje nápady, co mám, takže... No tak krmiť nápady je ten najmenší problém. Nám to nájsť niekoho, kto to spraví. Přesně tak. Ďakujeme ti veľmi pekne, bolo to skvelé, verím, že sa čoskoro vidíme aj face to face na nejakom skvelom meetupe, kde ako už Marcel vymyslel, mohol by byť aj hackathon, takže do nás ešte neodoberá, nesleduje, follow, subscribe, všetky tieto veci a Davide, ďakujeme ti. Taky, moc děkuju, mějte se. Ďakujeme, že si to Čau. Čau.